Zdravíčko. V minulém díle jsem kraftil spoustu těch nových věcí, jako například tady Coke Oven a lasery a další věci. A dnes bych si rád ještě dokraftil zbytek v podstatě, který mám v plánu. Od minula změny. Tady jsem nanosil věci. K tomu se ještě za chvilku vrátím a trošku více vysvětlím, co to vlastně je, jak to funguje, tady ten storage drawers. Vykraftil jsem si ještě jednu kostku. Mám tady už skoro 2x2 miliony RF. Tady už, jo, tady ještě pojede. Vyjde to. Tady mi ještě vejde 1 800 000. Takže tady už možná bude stačit to, co tam je. Tak. Takže podíváme se nejdřív tady na ten drawers. Takže ne, kde to jsem, co to chci? Jo, já mám vypnutý. Aha, takhle. Takže když se podíváme na storage drawers, tak to je v podstatě principiálně podobné. Ježišmarja, to zase dneska bude. Nevybavují se mi slova. Podobné barelu, do kterého se dá dávat vždycky jenom jeden typ itemu a různé pravé kliky, levé kliky tam vkládají itemy nebo vytahují itemy. Tak tady si můžete udělat v podstatě několik barelů v jedné kostce, záleží. Tohle je základní drawer, do kterého se vejde 32 steků. 32 steků je magické číslo, které tam všude figuruje. 32 steků je polovina toho, co se vejde do normálního barelu, takže to není moc výhodné, ale dá se to upgradeovat a zvětšovat tomu kapacitu. Takže buď si uděláte takový obyčejný, dá se dělat z různého dřeva, to jako je i hodně design, tam dbali na design, a do něj se vejde 32 steků. Prostě kliknete, dáte tam z inventáře věci, nebo kliknete jiným tlačítkem a vyskočí vám věci do inventáře, jako barel. Pak se dá udělat 1x2. Tím pádem se ta kapacita těch 32 steků rozdělí na dvě, takže dvě pozice, každá pro 16 steků. To máme tady. Jo, čili je to jako bych měl dva barely v jedné kostce a do každého z nich můžu dát tím pádem už jenom polovinu, to znamená 16 a 16. Další level je teda postavit si 4, tím pádem zase těch 32 děleno 4, do každého z nich dáte 8, ale máte 4 barely v jedné kostce. To je ten základní princip. A kromě toho jsou tu pak ještě tenké verze, které budou mít, předpokládám, polovinu. Takže poloviční mají potom, jo, poloviční dvojitý. Není tady poloviční celý, myslím, není. Takže poloviční dvojitý nemá 2x16, ale má 2x8. A poloviční čtyřnásobný nemá 4x8, ale má jenom 4x4. Tak, pak jsou tu special compacting drawery. A další ještě jsou částky, které mají šikovné funkce, ale jsou momentálně, pokud vím, drahé. Potřeba je na to rolling machine a triple compressed a tady takovéhle věci. Takže to zatím nebudu do toho vrtat, ale časem si asi udělám. A pak tu jsou upgradey, s tím, že se udělá upgrade template jako základ a ten se pak používá k dalšímu vyrábění dalších upgradeů. Jsou tu upgradey na velikost, klasicky podobně jak právě v těch barelech. Základní je železný, pak je zlatý, obsidiánový, diamantový, emeraldový. Ten emeraldový teda 13x zvětšuje tu základní kapacitu. Jo, tady je dvojnásobek, trojnásobek, pěti, osmi, třináctinásobek. A nemusí se tam dávat postupně, můžete tam dát rovnou ten 13 násobek třeba. A pak jsou tu upgradey, které ukazují status. Když dáme status upgrade, jsou tu dvě verze. Ten lepší ukazuje, myslím, nějaký proužek, kolik tam toho je, a ten jednodušší ukazuje jenom, jestli je to plné, možná, nevím. Na to dojdu, protože si to chci udělat. A pak je tu klasický void upgrade, čili co je navíc, to se ztratí a tak dále. Má to věknou vlastnost například i tu, že je tu kostka zvaná controller, která, jak se dívám, taky lasery a tak dále. A to, když připojíte, třeba bych ji připojil sem, tak ona na vzdálenost 12 bloků vidí všechny ty drawery a zpřístupňuje jako jeden obrovský
inventář. Takže když do ní trubkama posíláte věci, tak oni se automaticky řadí do těch správných barelů, naskakují do těch správných drawerů. A myslím si, že dokonce, když zase dáte v trubku na vytahování a dáte do ní filtr, tak můžete dát filtr na cokoliv z toho dosahu 12 bloků a ono to vytáhne skrz tu jednu kostku vlastně z libovolného, jo, z libovolné tady toho bloku. Takže to je zhruba funkce tady těch oak drawerů. Ne oak, ale drawerů. Já jsem dělal oakové. Tak. Zatím je to nepraktické, protože nevidím, kolik je čeho kde, takže si budu dělat ty upgradey na ty kapacity. Ale co bych tedy chtěl, momentálně teda máme lasery. To byl jeden takový cíl. A druhým cílem, ke kterému se chci dostat, je želva. Abych nemusel kopat a mohl nechat kopat želvu. Ještě předtím, ale už jsme minule se dívali, že bych rád na ten immersive engineering, protože immersive engineering má vodní kolo a vzdušné kolo, které jedou non-stop a nepotřebují žádné uhlí a generují elektřinu. Takže to je elektřina zdarma, to by bylo milé, nepotřeboval bych tam furt spát uhlí a hlídat to. Jenomže všechno to potřebuje tu hřídel z Industrial Craftu a na tu potřebují Metal Former. Takže cílem teď bude udělat si Metal Former. Jenomže když je to z Industrial Craftu, tak to žere EU jednotky energie. A bohužel není tu jednoduchý způsob. Jak psal Matyáš Brabec, tak Immersive Engineering umí trošku EU. Umí těmi svými kabely rozvádět EU, to je fajn, ale neumí například, když budu mít RF, něco, co vyrábí RF, tak i když to rozvedu těmi Immersive kabely, tak to neumí převést to RF na EU, že bych měl, jo, generátor RF a pomocí těch kabelů to převáděl a mohl použít na Industrial Craftové zařízení. Co umí je, když si postavíte právě třeba to zvětrné kolo nebo vodní kolo a připojíte ho těmi dráty přímo na nějaký EU spotřebič, tak to dokáže jakoby vyrábět EU. Ale jakmile třeba mám už tu ten kapacitor, baterku nebo celku obyčejnou a z ní bych to chtěl rozvést na EU, tak to už nejde. Jakmile už je tam uloženo RF, tak už to EU neumí. Takže stejně budu potřebovat EU na začátku, abych si vyrobil ty Immersive Engineering. Takže budu potřebovat generátor z Industrial Craftu. Což je někde. Ještě je tu možnost, kdybych použil Heat Generator, teoreticky, jak se to jmenovalo. Zkusíme Solid Heat. To asi nebude on, že se dá oblít lávou dokola. Já půjdu přes ten generátor. Ten generuje prostě z uhlí jednoduše. Tady je Iron Furnace, přesto to je zbytečné, protože jinak je ten recept v zásadě stejný. Není, nemusel bych dělat tohle to, že? A Iron Furnace je furnace obložená ironama, takže to by šlo. Ale to je mi celkem jedno, jestli udělám laser, ale tady ušetřím asi. Tady potřebuju iron platey a tohleto, kdežto tady potřebuju jenom ty iron platey plus furnejsku plus tři platey, to by šlo a pak už jenom tady tu baterku. Jo, takže touhle horní cestou se vydám tedy 10 EU za tyk, jinak 1 EU je 4 RF, takže to bude vyrábět teoreticky 40 RF, kdybychom si to převedli na RF. A dokonce se dá, zkoušel jsem v kreativu, že vezmu ten EU generátor, jestli se nepletu, dám na něho ty dráty z Immersive Engineering a zapojím ho do celky normální a on přesto, že vyrábí EU, tak do té celky půjde RF. Jo, to opačně to převádět umí. Když mám EU energii, tak ten drát to umí převést na RF, ale bohužel opačně nikoliv. No a samozřejmě dá se čekat, že problém bude zde. Protože budu potřebovat tohle vycraftím, to je jenom tin plate a ten se znova přemlátí. Elektrolinu mám spoustu a cable. Tohle mám. A tin cable můžu udělat štípačkama. Nemám metal former zatím, ale štípačky zvládnu vyrobit kleště. Takže tři iron platey a tři iron ingoty. Takže jdeme na to. To jsem mohl rovnou. Který to je zase teď? Si ho zapamatuju, jak vypadá. Tady ten s takovou pecí vpředu. Dobře. Takže zkusíme si vyrobit tohle to.
Cutter, 60 použití, taky to má durabilitu. Takže to bych měl cutter. Teďka si z něj, tedy pomocí něj, vyrobím ten drát z tin plateu. Mi vyrobí 3 a mně stačí 1, takže budu potřebovat nějaký ten tin. Tak a tak a kladívko, jasně, vyrobíme si jich pro začátek 8, stejně se ještě, myslím si, využijou. A z nich se pak jeden, jo, stačí jeden. A mám kabel. Yes, energy flow. Tady mám ten rubber bar, který jsem si udělal z těch stromů, vypálil, to funguje normálně. Takže teďka se to nějak tam spojuje. Jo, takže já si můžu hned 3 vyrobit, to se taky asi časem využije. Tak, máme kabel. A takže to máme. Teď potřebuji ty tin, které se, aha, jasně, tak to už vím, takže 4 zbyly mi aspoň, jo, mám jich 7. Takže si vyrobíme 1, 2, 3, 4 tyhle ty. A já budu chtít vyrobit tuhletu baterku, což jsou 2 elektrotýné. Elektrotýné jsem si tu někde tady. Se shiftem pravým je to po jednom a já budu chtít, myslím, že tam byly 2 nebo 3 si vezmu. Šup. Ne. Vypadní baterka. Vybí se nebo co si zač. Tak, výborně, mám baterku. Doufám, že stačí prázdná. Tam bliká nabitá i prázdná, tak doufám, že se ti myslí, že lze obojí. 3 iron platey ty asi mít budu. Někde, tady jsou iron platey a potřebuju akorát furnejsku. A furnejsku mám taky. Takže, kde to vázne? Jo, elektrickou furnejsku. Takže takhle a budu potřebovat 5 iron platey. Tolik jich nemám. Takže opět kladívko a iron. A plejtíme. Ježíš, já jsem to převedl všechno. No, to bylo dost. Toho železa už zase není tolik, abych si mohl dovolit takhle s ním plýtvat asi. Tak a teď. Ne. Musím počkat, až tam bude prázdná. Ne, tak to zkusíme. Furnejska, takhle ne. Takhle a. Ne. Iron platey 3, baterka a iron furnace. Iron furnace, jo, tyny. Tak irony. Jo, jsem se lek. Tak a máme generátor. Máme generátor EU energie. Dám si ho zase tady k těm ostatním. Dáme si je třeba tu někde, začnu s EU věcma. Takže máme EU generátor a teďka to bude, on se nabije, já můžu, mám u sebe uhlí, mám. On má kapacitu na jedno uhlí, tady se do toho bufferu vejde, ne dolů, 4000, myslím, EU, že vyrobí. A teďka chci ten generátor mám, takže teď chci ten metal former, se to myslím, že jmenovalo. To je tady tenhle ten, jo, tak to bude ještě spousta zábavy. Toolbox. Krabice a bronzový. Předpokládám, že princip je stejný. Kolik těch bronzů? 5. Čestka a 5 bronzů. Bronz a ještě jiný bronz. Tu nemám. Bronzů bude asi málo. Když jich jo, tak tady jich vyjde 6. Z kterých udělám 5. Už mi dochází kladivo. Jo, já budu potřebovat 2, no, takže stejně bude třeba vyrobit více bronzu. Takže se tu podíváme, co tu máme. Máme tady tin a copper. Takže tady máme tohle je copper a tohle je silver, tohle bude tin. Jo, mělo by. Mám copper a tin. Myslím, že to jsou 2 kopry na jeden tin, nebo 3 kopry, 3 kopry, že asi. Takže uděláme 1, 2, 3, 4, 5 a tin, 3
a 5, tak. Tak by to mělo vyjít. Vyrobíme si bronz. A pak tu máme čestku, takže dvě čestky nejméně. Dřevíčko, dřevíčko, není dřevo. Dřevo jsem dal zde zase. Zaběháme si. Vezmu si stek. Takže kde ho mám? Tu mám. Celý ho překonvertím. Aha, blbě. Tak. Raz, dva. Nebudeme zatím plýtvat dřevem. Takže to by byly bedny na tohleto. Pak tu máme Basic Machine Casing, Iron Platy a Iron Chipset, Iron a Redstone. Mám ještě Iron Chipset? Nemám. Tady mám Redstone Chipset. Jak jsem na tom teda vůbec se železem? Se železem jsem na tom tak, že tady žádné není. No, no. Tady mám dokonce Iron Chipset, paráda. Tak. Ale tím pádem jsem na tom špatně se železem. Už mám plno, nemám, ještě mi to vejde. Takže si vezmeme stack iron oreček, ještě tam máme poslední stack, aha. No. Jak to tu vypadá? Máme tu bronz, hodně bronzu. Začnu vypouštět, železo by bronzu ublížit nemělo, takže tam dáme zase 32, tím pádem vznikne, aha, tím pádem vznikne stack železa. Dá se to scrollovat, ještě je tam místo, jo je, ale nevejde to tam všechno, dobře. Tak, takže tady máme 9 bronzu, ještě 9. Nevím, jestli má smysl to craftit teda takhle na videu, jestli to nestříhat a jenom vám ukazovat výsledky. Nevím. Může to být dost únavné, když tak si řekněte. A zrušíme to vyhledávání a rozložím si bronz. Je tu teď docela problém v tom, že když bronz odliju jako ingot, tak bude Thermal Foundation, Tinker's Construct bronz. Když ho odleju jako kostku a tu rozložím, tak mi vznikne bronz Thermal Foundationu. Takže mi vznikají dva druhy bronzu. A nejenom bronzu, víc takových věcí tu je. Tak je s tím pak otrava. Tady máme bronz play, tady máme 5. Takže já jsem říkal, že chci ještě 5. To znamená takto. A ještě 5. Tudíž 10, dobrý. Jo, já jsem přišel o ten, to se jmenovalo Former. Tenhle. Takže bych si teď mohl vyrobit, ano, mám je, aha, to se nestekuje. Tak to dík teda. Former mám. Tady budu potřebovat Iron Chipset a Iron Platy. Iron Chipset mám, Iron Platy 8, aha, tak to by šlo asi, to se mohl kliknout. Máme Basic Oni. Electronic Circuit, ježiš, takže mě čekají copper kábly ještě, stejný princip. A budu jich potřebovat 6. Dobře, takže copper tentokrát budeme dělat na, musí se nejdřív naplacat to, je to tak, sakra. Jo, musí se naplacat to. 6 copper cablů, to znamená 1, 2, 3, 4, 5, 6. Jestli mi to oni možná, jo, snad to tak je. A teď kleště a copper, aha, tak to vznikne 12, tak to máme víc. A teď se to zase spojí s tím kaučukem. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest copper cablů. Máme kaučuk zde, zbytek copper cablů. To bychom měli a zbývá iron plate a dvě ty. Iron plate jednu bych tu snad mohl mít, takže by to mohlo jít složit, nejde. Kopry, redstony a iron plate. Jo, redstony tu jsou taky, takže nemám irony, já jsem ty platy, aha. Takže jak to tu vypadá?
Přehodíme si to. Vypustím si Iron. Tyče Iron, tyče. Tady z toho bude 9, ale na plate je potřeba dvojnásobek, takže si dáme ještě jeden. Tím pádem vznikne 9 iron plateů. Doufám, že tam to, jo, to iron je tam hodně. Vyteč. Pustíme si další. Rozložím si iron. Z ironu uděláme platy, kolik mi zbývá? Ještě 3 použití, to znamená, že to nevyjde. Jo, on vyrobí jenom tu trošku. Takže ještě kladivo si budu dělat, jak ono se jmenuje, ono zmizelo, co? Jmenuje se to nějaký Forge Hammer, nebo tak nějak, jo, je to tak. Železo a treated sticky, tak to všechno mám. Železa mi ubylo tím pádem, no, hehe. Tak, takže mám teď 6 a 6 plateů bude málo asi. Metal Former. Ono, když bych to stříhal, to kraftění, tak by se toho stihlo i víc v jednom dílu, protože bych, že jo, bylo by to kratší od to kraftění. Jo, teď by to mohlo jít tak. Takže máme i Electronic Circuit. Tohle všechno už mám a teď ty coily. Zase Copper Cable a Irony. 8 copper cablů a jeden iron, to znamená 3x8, 24 cablů a 3 irony. 24 copper cablů, tady jich máme 6 a jo. A vzniká 2 z jedné placky. Takže to bude 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24. Doufám. Pryč. Šup, je to kopr, 24 kablů a železa mám málo, takže si tady vezmu, pustím další, nemám místo, staré známé problémy. Tak, takže teď by z toho mohlo jít udělat koily, raz, dva, tři. A z toho všeho ne. Takže by to mělo jít takhle, takhle. Basic machine a co tam bylo, co tam bylo, co jsem to vyráběl, tohle. No, paráda. Metal Former. Tak. Teďka industriál kraftové kostky. Já určitě zapomenu na to, že se nesmí vykopávat krumpáčem a rozbiju si to. To je tam blbá vlastnost, která mě hrozně deptá na industriál kraftu. A jo, dají se napojovat takhle jenom, jo. Tak to je paráda, že si to umí předat. V pohodě, dobrý, tak to je cool. Ještě by to chtělo nějakou baterku, ale budíš. Takže teď můžu vyrábět dráty a placky, doufám. Jo, to je extruding, jde přepnout mod, jde cutting, kabely, jo, šetrněji všecko, rolling, jo. Z jednoho ironu už dělám jednu iron plateu, paráda. No a já teďka budu chtít tu hřídel, na kterou budu potřebovat block of iron. Případně ještě složitější hřídel, na kterou potřebuju block of steel. Dobře, to je v pohodě. Tak já se podívám, jakou hřídel. Předpokládám, že tu hrubší. A budu si chtít udělat. No a zase dívám se, že už čas pokročil a budu si udělat tenhle wheel, který má jenom ten ironový obyčejný, takže z ironu shaft. Dobrá, takže máme EU a příště začneme s tím Immersive Engineering, abych si udělal vodní kolo, ze kterého mi bude vznikat energie bez uhlí konečně. Takže se mějte.